uplynulých třech měsících se zdánlivě zastavil chod nejenom České republiky, ale také celého světa. Koncem roku 2019 vypukla totiž čínském městě Wuhan pandemie věrové choroby COVID-19. 11. března prohlásila Světová zdravotní organizace šíření koronaviru za pandémii a ve stejný den se v České republice uzavřely školy. O den později zde byl vyhlášen nouzový stav s řadou omezení pro občany a podniky. Rychlý nástup epidemie v Česku provázel nedostatek ochranných pomůcek a proto zde vznikla řada iniciativ, v rámci kterých si občané začali pomůcky vyrábět sami. Silnou vlnu solidarity zaznamenali také ve Tvronicích. Nejen o tom nám vyprávěl starosta Zdeněk Tesařík. V začátku asi to byl šok, chaos a a v podstatě nikdo nic nevěděl, co má dělat, takže my asi jako jak ostatní obecní úřady jsme nepřerušili svůj provoz, my jsme pouze teda omezili a, a, v podstatě jsme začali dělat to, aby jsme zajistili lidem desinfekce a roušky, takže já, jak už jsem i psal ve zprávě na kabelovce, musím poděkovat všem těm, kteří nám pomohli našit ty roušky, naši zaměstnanci je roznesli, já jsem zajistil nějakou desinfekci, kolega ze zastupitelstva zajistil taky část desinfekce, to jsme rozdělili vlastně v první řadě seniorům na 70 let, potom jsme to rozdělili pod těch 70 a aby měli to prvotní v podstatě k dispozici, takže potom se to po nějakých těch 14 dnech, třech týdnech trošku uklidnilo a a v podstatě i ty lidi jsme částečně uklidnili, protože měli jsme tady případy, které byly teda pozitivní a myslím si, že jsme to jako všichni občané, dá se říct, jako nějakým způsobem zvládli úspěšně. Fungování obce se omezilo jen na to nejnutnější a jak potvrdil starosta Zdeněk Tesařík, pochopili to také občané. Také nám prozradil, jaká negativa situace přinesla. Opravdu to, že nám nikdo nemůže z důvodu ochrany dat sdělit, jestli je v té obci někdo nakažený nebo ne. Ono to totiž zpětně způsobí negativní vliv na ty občany, že my bychom mohli říct, ano, je tady někdo, samozřejmě ne jmenovitě, ale zabrání spíš tomu, aby se to nešířilo dál v těch obchodech a v těch ostatních institucích, které byly otevřené. Jestliže všude je deklarované, že největší důvěru v politiky mají starosty, starostové a starostky, tak si myslím, že ten stát by měl trošku přemýšlet, že třeba i do, já nevím, tři tisíce, pěti tisíc obyvatel ty občané toho starostu znají Dá se říct skoro osobně. Takže takovéto nastavení, první od 10 do 12, od 8 do 10 pro seniory, eh, hodiny si myslím, že kdyby prostě stát řekl, dvě hodiny musíte vymezit a vymezte je v čase, kdy je to nejvíce obvyklé pro vás. Tak prostě my víme, že u nás ten senior nenakupuje od 10 do 12. To už má uvařené a poklízené a funguje mu chod domácnosti a i ve Vinohradě. Že? Takže prostě toto si myslím, že ten stát, jako. A nakonec to bylo vidět, že to třikrát měnil, že v tomto měl trošku jako chaos. Uplynulá situace samozřejmě ovlivnila také místní podnikatele. Ve výsledku to nebylo tak hrozné, jak to vypadalo, protože. E, jedli, dáváme do vinotek a i gastra, takže to jsou takové dvě věci. Nejhůř to vlastně dopadá pro hlavní město Prahu, protože to je vyloženě na ten cizinecký ruch, takže tam, je, tam, ta situace je hodně špatná, jo? protože to jsou hotely, restaurace je zvláštní, že nejdřív se z toho jako dobře zhostili spíš na těch menších městech vinotéky, což bavíme se samozřejmě o odbytu, že? protože práce nám zůstala stejná. Vinohrad jako se i lidi, i ošetřování, jestli je jako je nějaký koronavit nebo není, e, té práce je pořád stejně. Takže paradoxně my potřebujeme platit lidi, ale jako ten zisk se nám omezil tím, jako, že vlastně poklesla poptávka, ale co se týče, jak jsem říkal, těch menších měst, tak tam se to velice rychle dalo tak trošku do pořádku. Akorát, že se trošku změnil ten, bych řekl, ta struktura toho prodeje lidí přece celom trošičku, jak těch peněz ubývá, tak si začínají zvykat trošku na, jako no, je spíš po třeba zemských vínech, nebo, jo, takže ty přívlasky, které si každý dopřává rád, že tak trošičku procentuálně se to mění na, ty, na to trošku levnější víno. Jo? Ale tak teď už je to celkem v pohodě. Jako dává, dá, dá se říct, že se to vrací na ty 90% jako toho prodeje, co byl ze začátku. Zásadní vliv měl nouzový stav také na podobu školství. Momentálně se do lavic vrátili jak žáci základních, tak středních škol. Avšak školní docházka funguje na dobrovolné bázi. Určitě to bylo pro všechny naprosto nové. Nová situace, kdy kantoři zpočátku, včetně nás, jsme nevěděli, o co jde. Postupně jsme přecházeli na online výuku, kdy vyučující pomocí různých nástrojů internetových začali komunikovat se svými žáky, pravidelně zasílali úkoly, zejména v těch hlavních předmětech. Učili jsme se, co vlastně je pro ty žáky v daných chvíli nejdůležitější, abychom je nepřetěžovali, tak jak ze začátku k tomu docházelo asi. Nicméně rychle jsme si našli nějakou hranici, domluvili se s vyučujícími a ukázalo se, že jsme schopni takto pracovat. Flexibilně. Samozřejmě ten kontakt s těmi žáky nám začal chybět, takže no, tak že určitě sociální záležitost důležitá, kontakt tam nebyl takový, jak jsme byli zvyklí, ale to učivo jsme byli schopni předávat, si myslím. Kdo chtěl? Důležité je říct, ti žáci, kteří pracovali ve škole předtím, pracují většinou i doma, Ti žáci, kteří nepracovali, tak nepracovali ani doma. To je asi tak stejné. Na online výuku si poměrně rychle zvykli pedagogové i žáci. Ovšem i tam má jisté nedostatky. Určitě se Myslím, a ukáže se to i do budoucna, že ten sociální kontakt je nezastupitelný. Že sice výuka jako taková probíhat může online, ale z dlouhodobého hlediska to není moc dobře a pozorujeme to na těch žácích, kteří se nám vrátili do školy, že skutečně byli ze začátku takový zakřiknutí, ta komunikace tady nefungovala tak, jak fungovala před těmi dvěmi, třemi měsíci. Takže já osobně vidím ten problém v tom nesetkávání se jako docela velký do budoucna. Neměl Myslím si, že je to cesta, jak naše školství vést dlouhodobě. Určitě naučit se pracovat s těmi nástroji. Na druhou stranu děti potřebují setkávání i ti naši vyučující. Svět se z dopady pandémie stále vypořádává. Ale každý z nás už nyní tuší, jaké ponaučení si z této situace odnese. Když to budu brat z hlediska vinaře, tak si myslím jako, že je tady potřeba mít i vlastně nějaké rezervy. Člověk by měl vlastně počítat s tím, že něco takového se může stát, ale to se vám může stát, jestli je korona, nebo onemocníte, nebo je zmrzne vám. Takže jako je to spíš o tom, že může vždycky něco přijít a to je jenom jedna z věcí, že já vždycky říkám, teď bylo tady to, ale někomu potlučí kroupy a je to třeba horší jak pro něho, jak tady ten, tento problém, jo? takže musíme se s ní vždycky nějak jako vypořádat. No. Já chci věřit tomu, že lidi částečně svým způsobem se trošku semklí, jsou ohleduplnější, pozornější na sebe i na to, na to okolí a opravdu ta solidarita, která i u nás v té obci jako byla, tak byla obrovská, musím za to opravdu poděkovat a je možná trošku škoda, že vždycky v takové vypjaté chvíli se to projeví, ale že by si to ty lidi mohli trošku uchovat i dál, tu hledoplnost a tu pomoc, kdy byli schopni pomáhat.